Čau lidi, dejte like, dejte odběr. Můžete si... Zabudnite komentovať, máme súťaž. Už máme aj pár zhľadnutí. Takže Aha, kde se... Jo, aha. Dobrý no, kámo, tady je. Hej, asi budeš muset vzít auto ty, protože já jsem to nedomyslel, já jsem spadl. asi mi tu budú skakať nejaký. Kámo, já jsem spadl rovnou dolů, takže já pro to auto budu muset běžet pěšky, anebo vole, jsme bez ní. Což se mi nelíbí, takže já prostě utíkám pěšky, Hej, vole. skakal sem. Chci ti říct, že mám exotický look a mám raketomet, vole. A sotva jsem přistál. Dole sú. Jo. Kde si počkaj. Už mě sleduje 85 lidí, tak toho se moc vážím, děkuji vám všem za podporu lidi. A nezapomeňte komentovat. Jo, kámo, je tam, dole. Jeden tam padá. Jo, já jsem ti ho označil a teď tady beru auto. Kámo, klidně už skoč tam nahoru, já mám s sebou i shieldy, to já doletíš domů, nebo tě mám čekat tady? Doletím. To tam musím ešte troška počistiť. Jo, brášku. Já jsem tady, kámo, zase mytika, hele, tak ten run musí být vin. Podívejte se lidi na ten úžasný look, co mám, to prostě nejde posrat. No, i když. Znám se, takže to nebudu říkat dvakrát, ale... Hůl je tady až do konce. Kámo, takže co tady je pro tebe, tady to. Jinak mi padla akorát ta mytika až je tady hůl, kdybys chtěl, pokud nemáš. Já mám, bráško, ten. Luk, hezky. Poď, ideme. Označili nás. Taký, bráško. Oni pôjdu tadyto. Nemám žádnou staminu, ale jo. Jo, vlastně, když držíš krumpáč, tak máme tu neomezenou stamku, kámo. Myslíš si, že jsou za náma, nebo? Ja neviem, kde sú. Za náma Neviem. jsou, kámo, za náma. Za náma. Už ho vidíš? Aha. Hej, už skáčem. Za 225 dostal tím lukem přímo do hlavy, kámo. Fuj. A to je jako jeden, jo? Aha. Okay. Kam si skočilo? Trůhelník. Směr. Jakoby asi nepůjdu dovnitř, jo, ale... Jo, hele, tady vidím přímo běžení pečka, tak já ho přikonovat můžu. Za 90. Za 90. Za 90. A. Kámo, proč nemůžu nahoru? Já už vím proč, počkej. Musím na chvilku vyhodit ten. Označíš ešte, či tu je niekto? Jasně, počkej. Mám ale jenom to... Označím to tak tady. Aha, tak to udělám malý kruh. Pod náma nikdo není, slyšet, to je někdo, kámo, tady.
Potřebuju nový šípy, kámo, mám jich 17. Hele, ale mám 500 těch dlouhých nábojů, takže... Asi o náboje bát nemusíme, no, kámo. Nic, vole. Tu. Kašlo na to. A jo, co jsi tam hýbeš ty? Husté. Pičku si to nechal otvorené? Jo. Dostal za 90, brácho, huga. 115. Čas mi ho je líto, ale kámo. Ten taky dostal zničeno přes křoví. Už mám jenom 200 coinů, už jsem utratil, vole, 250. Tak to je halus. Vůbec nevidím, kde jsi. Já běžím za tebou, kámo, vydrž. Tak to dole je. Dole je? To je dobre, že sú neobmedzené tie olné, že? Máš kartu? Kamo, si tu? A jo, já nemluvím, já jsem tady. Kartu nemám, hledám ji, nenašel jsem, koupil jsem bota. Tak idem hore. Já se jdu podívat dolů. Tohle to není otevřený? Nie. Aha, takže karta je furt někde v oběhu. Aha. Jo, kámo, mám kartu. Piče, ale nemám za co to vyměnit, do prdele. Obětuju vůl na chvíli. Teď jsi mě málem musel oživovat.
Na poslední chvilku jsem našel, kámo, tu line, nebo co to je. Dostal jsem 15 extrů, vole, za to, že jsem střelil tím raketometem někam ani nevím. Ani nevím do čeho. Tak. Dobrý no, kámo. Já fíčím ven teda, jdu si zpátky pro hůl a to no. Tady tě čekám. No to zaseklo. Chceš pomoct? Raketomet tě rychle odsekne. Ty vole, jsem se olekl. Healing stream engaged. Kámo, někde tu je týpek a nevím, jestli nahoře nebo dole. Asi nahoře. Asi určitě nahoře. Je tu. Where does it hurt? Let me get you patched up. Tam se healuju. Dobré. Hele, šípy, přímo, kámo, nepíča, jenom 2. To je smutné. Kámo, podívej se, jestli máš šípy. Nebo rakety, potřebuju oboje. Nemáš ani rakety, ani šípy, jo? Nie, nula tam mám. Mám 18 šípů, což je ještě dobrý. Ale mám 3 rakety, kámo. To už tak dobrý není, no. Pojď tady toho, kámo. Je tu někdo? Ne, já jsem omylem to nepředtočil na krumpáč a začal jsem těžit. Víš, co myslím? Kámo, já mám náboje fakt do všeho, jenom ne do toho, co jo, řekni, v tom budu tak. Ten je ale Ty nemáš tělo. ty šípy? Nebo co? Nie, však proti hráčom. A co proti... Ještě jednou, jsem ti nerozuměl. Neoznačovacie one ti nemáš. Mám, My sme vedeli, kde sú tí hlavní hráči. však já mám ten luk označovací. To je bot. Už není. Au. Tam sú? Aha.
se rozdělili, ale. Jeden Ten je krklý. Jeden je pojďme po krklý. něm. Pojď. Oběhnem ho. A jsem dal. On už leze nahoru, kámo, už něco zkouší. Kámo, ze zadu, ze zhora. Ty smrt, pičo. Prostě mě nenechal být dovnitř. Je to skadě. Ze zadu, zprava, zleva teda. No, pak tam má ze šikma. A ze zhora, aha. On si jde pro tu moji mytiku 100 vole. Aha, furt tam je. Co reboot van. Jenom jeden. A hned za tebou. Ale pálí po mně. Kurňa. No jeden reboot van je buď tady, nebo tady a jinak nic kámo. Bude. Ani jeden. Já to zkusím. Nejde to. Se asi nestíhám mít zpátky pro no. Dostal, chce ho healovat. Jsem one shot, ale kámo, pomůžu ti. Krása, nezapomeňte dát like, odběr a komentář.